Je mou výsadou a radostí, že můžeme pokračovat v našem biblickém studiu v knize napsané Pavlem Efezanu a máme podtitul Život proměněný Kristem. Čtu ze čtvrté kapitoly Efeským od 17. verše. Toto tedy pravím a dosvědčuji v pánu, abyste již nežili tak, jako žijí pohané, v marnosti své mysli, pro Pavla je naprosto jasné, že problém člověka je v jeho mysli, v jeho duchu. V rumunském jazyce je podle svých marných myšlenek tak i české překlady. A to je přesnější, protože mysl existuje a funguje skrze myšlenky. Myšlenky jsou to, co dělá mysl myslí. Můžou být marné, nebo můžou být věčné. Máme jenom tyto dvě možnosti. Můžou to být myšlenky, které se zabývají nepominutelnými věcmi, nebo takové, které pominou. Takže všechno, co děláme, co bude ztraceno, co je pominutelné, nebo to, co je tady jenom na čas, co je dočasné, to vše nedává mysli smysl. Mysl musí mít smysl a ten smysl je ve věcech, které nikdy nepominou. Tak to řekl i Ježíš. Kde je tvůj poklad, tam je i tvoje srdce. Poklad, který nám může být vzat, je marnost. Je pominutelný. Ten druhý poklad je věčný. A pokud ho máme, potom máme věčný život. Jsou to tedy tyto dvě skupiny. Pohané a děti Boží. Pohané žijí standardně takto jsou narozeni z marností v jejich mysli. A protože lidé v Efezu, kterým toto píše, jsou křesťané a kráčejí s Bohem, připomíná jim a říká, vy byste měli být jiní. A dále pokračuje. Nevědomost praměnící z jejich zatvrzelého srdce jim zatemnila mysl. Takže pohané mají zatemněnou mysl. Takže jsou odcizeni od Božího života. Vidíte všechny věci, které tady vyjmenovává. Zatemnělá mysl. Je to o naší mysli. Je to o tom, jak věcem rozumíme, jak myslíme. Z nevědomosti. Vidíte, je to o učení. Je to o vědomostech. Pro jejich zatvrzelé srdce. Když jsem začal před 13 lety hlásat v toto poselství o zdraví, které mi Bůh dal, bylo pro mě velké překvapení vidět reakci lidí. Myslel jsem si, že lidé budou nadšení, když budou vědět, odkud pochází nemoc. A jak to vše v mysli probíhá. Oni to ale nepřijali. A já jsem se říkal, proč? Proč zůstávají v zatemnělé mysli? Proč ignorují to, co nám Bůh dal, abychom to pochopili? Pavel říká, je to pro jejich zatvrzelé srdce. A rumunský překlad dokonce říká, pro zatvrzení jejich srdce. Oni zatvrzeli jejich srdce. Co tedy způsobuje, že odmítáme evangelium, které je o našem nitru? Ne o vnějších věcech. Jsem rád, že Pavel má stejné pochopení, kterému se naučil od Krista. A Bůh pomohl také mně, abych to pochopil. To není o člověku a jeho zevnějšku. Není to o životním stylu. Není to o jídle. O dělání něčeho, co je zdravé nebo není. Je to o změně srdce. Není to o vnějším chování, ale je to o tom, co má každý ve svém nitru. A protože my žijeme vnitru našeho ducha, Musíme pochopit sebe sama. Nesmíme to ignorovat. Ale proč je odmítáno to, že naše vlastní myšlenka nás dělá nemocnými? Proč to lidé odmítají? Já to nedokážu pochopit. Kromě toho, že je to dáno zatvrzením jejich srdcí. Pro slepotu jejich srdcí. Ale co je brzdí v tom, aby hledali, jestli to tak je nebo nejí? Ale oni jenom říkají, on nemá pravdu. Nedávno jsem potkal jednu ženu, která poslouchala moje přednášky na jednom zhromáždění před 13 lety a řekla mi, my jsme tě poslouchali a my jsme to nedokázali pochopit. A smáli jsme se tomu, jak věci vysvětluješ. Protože my jsme tomu nemohli uvěřit. Ale nyní, po 13 letech, vidí, že tehdy byli slepí a nebyli schopni vnímat realitu života. Jsem tak rád, že se můžu sdílet s nitrem člověka a že to můžu přinést mým pacientům, aby viděli, že je něco v nich zatemněno. A oni musí mít život, který pochází od Boha. Ale to je možné jenom, když mají vědomosti. Nemůžou být ignoranti. Vyžaduje to úsilí a přemýšlení, abychom pochopili, co nám Bůh nabízí. A Pavel pokračuje. Otupěli a oddali se nestydatosti. Páchají všemožnou nečistotu, ale nemohou se nasytit. Když se dnes podíváme, tak nevidíme rozdíl mezi křesťany a světem. Myslím tím ty, co se k tomu oficiálně hlásí. Oni všichni žijí nestydatý život, páchají nečistotu a nemůžou se nasytit. Tak jaký je tedy mezi nimi rozdíl? Pokud se naše nitro nezmění, tak to, co z nás vychází, je přesně to, co je v nás vevnitř. Pavel pokračuje a říká, tomu jste se však od Krista nenaučili. Zde znovu vidíme, že to jsou vědomosti, které máme o Kristu. Není to o praktickém životě, ale o vědomostech. Někteří lidé přijdou a ptají se mě, jak to mám udělat? A já jim říkám, podívej, Víra vede k praxi. Víra není praxe. Přichází před tím. A učení přichází před našimi činy. Chceme se učit, abychom se podle toho chovali. Ale my se musíme učit myslet. Musíme poznat Krista v našich myšlenkách. Poněvadž jste ho uslyšeli a poznali pravdu, která je v Ježíši. My se musíme učit. Musíme se učit o pravdě, která je v Ježíši. Co je ta pravda v Ježíši? Nic jiného, než že říká, jsem synem Božím. Toto je pravda o nás. My jsme dětmi Božími. Tuto pravdu potřebujeme vědět, znát. My ji potřebujeme v našem životě. Odhoďte už svůj dřívější způsob života, i to staré já, které je skažené a plné klamných tužeb. Pavel věděl, že starý člověk měl v sobě klam. Klam, ve kterém věří, že on sám je Bohem. Touha se drží klamu a společně pracují na sebezničení. Co je ten starý člověk? Je to, jak se chováme na venek? Nebo je to něco v nás? A je to zřejmé, pokud čteš dál. Obnovujte ducha své mysli a oblékněte se do nového člověka, stvořeného k božímu obrazu, plného spravedlnosti, svatosti a pravdy. Vytvořen v plné spravedlnosti, a nový člověk je v pravdě? Kdokoliv z mých kolegů, z mých kolegů křesťanů, kteří nevěří, že mají ducha, tak oni musí číst verš 23. tak, že oni obnovují mozek své mysli. To ale nedává žádný smysl. Pokud by mozek mohl být obnoven, pak Bůh mohl udělat nový mozek. Ano, i naše tělo bude také obnoveno. Ale to, co my tu potřebujeme udělat, a skrze víru, je obnovení v naší mysli a vzdát se zrádnosti a nahradit jí pravdou, že my jsme dětmi božími. A my to musíme udělat v našem duchu, je to tak zřejmé, že problém člověka je v jeho duchu, ne mimo něj. A to, co vychází navenek, je jenom výsledek toho, co je v jeho nitru. My vidíme, že medicína a stejně tak náboženství nemění naše nitro. Oni nekladou důraz na uzdravení ale na změnu chování. Dávají léčbu místo toho, aby změnili mysl. My v náboženství učíme určité chování. Dělej toto, nebo toto, nedělej toto, nebo ono, ale náš vnitřní člověk se nemění. K čemu to vede? Povede to jenom k tomu, že se na našem životě ukáže to, co je uvevnitř. A ve stresu a za určitých okolností chyba a zrádnost našich tužeb vyjde na povrch. Odhoďme tedy lež a každý říkejme svému blížnímu pravdu. Jsme přece údy téhož těla. Odkud pochází lhaní? Je z našeho nitra? Je možné, abys lhal, pokud máš pravdu ve svém srdci? To není možné. Proto Ježíš v Janovi 8. kapitole lidem, kteří jej poslouchali, říká, verš 44. Váš otec je ďábel a vy chcete plnit touhy svého otce. Od počátku to byl vrah a nestál v pravdě, protože v něm pravda není. Když mluví lež, mluví, jak je mu vlastní, nebo děl hář a otec lži. Odhoďme všichni lež. Takže každý, kdo lže, tak to vychází z nitra. Většina lidí, kteří lžou, ani nemusí vědět, že lžou, protože jejich srdce je svádí, klame Bůh chce, abychom věděli, že bychom neměli zůstat ďáblovými dětmi, ale máme být dětmi božími, které žijí v pravdě. A co je v pravdě, vyjde i ven jako pravda. Hněváte-li se? Nehřešte. Toto je jeden z těch veršů, kde ho překlad oslabuje. Protože tady se píše: Když se zlobíš, jenom nehřeš u toho, když jsi nazloben. To ale vůbec nedává smysl. Aspoň pro mě ne. Ano, my bychom mohli říct, že je svatý hněv. Rozhořčení nad něčím. Ano, Bůh to do nás vložil. Ale hněv jde do nátlaku a to je hřích. A já jsem nikdy takový hněv ve všech Pavlových spisech neviděl, aby hněv nebo zlost byla mezi ovocem ducha. Ne, hněv je vždy ovocem těla. A dokonce tady říká ve 26. verši, skroťte svůj hněv, než slunce zapadne. Takže hněv je zlý, protože nevychází z pravdy, ale vychází ze zrádného srdce. Kdo se nazlobí, hřeší. Nebo, lépe řečeno, hněv je výsledkem hříšné přirozenosti je výsledkem mé závislosti na jiné osobě, na kterou se zlobím. Mějme v tom jasno. Když se nazlobíme a cítíme tlak v našich srdcích a cítíme jej v našem těle, pak musíme být svedeni, oklamáni. Musíme být ve tmě. Okamžitě tak musíme jít k Bohu a hledat jej. Říct si, kde sám sebe podvádím, že cítím tento tlak. Nedávejte místo ďáblu. Nedávej místo ďáblu. Když dáváme prostor hněvu, dáváme prostor ďáblu, protože to vychází z tohoto hrozného svodu v našich srdcích. Zloděj, ať přestane krást, a začne pracovat. Ať se slušně živí vlastníma rukama, aby se měl o co podělit s tím, kdo je v nouzi. Pavel zná zákon. Říká, nech ho pracovat. Kdo kradl, už nekrať. A potom se může rozdělit s těmi, co potřebují. Ne, že by měl pracovat pro sebe, ale měl by pracovat proto, aby měl a mohl něco dát tomu, kdo je v nouzi. Z vašich úst ať nevychází nic zlého. Vaše slova ať jsou dobrá, posilující tam, kde je potřeba. A užitečná těm, kdo je uslyší. Je to jasné v každé komunikaci. Ježíš říká, čím srdce přetéká, to ústa mluví. Takže naše pusa je jenom důsledek toho, co je v našem srdci. Pokud špatně komunikujeme, když naše komunikace rozvrací, když jsou řečena slova, která nejsou dobrá, pak víme, že vychází ze zrádného srdce. A Pavel říká, že bychom měli těm, co nás slyší, dávat laskavost. Máme říkat věci dobrým způsobem. Měli bychom dát naději těm, co nás slyší. Nezarmocujte Svatého Božího Ducha, jehož pečetí jste byli označeni ke dní vykoupení. Duch Svatý nás ujišťuje, že jsme dětmi Božími. A když děláme věci v našem starém životě, můžeme ho rozesmutnit. A to nechceme, protože chceme z nás dostat ovoce Ducha. Veškerá hořkost, hněv, zuřivost, křik i urážky, ať vás opustí spolu s veškerou záští. Buďte k sobě navzájem laskaví a milosrdní. Odpouštějte si navzájem tak, jako Bůh v Kristu odpustil vám. Tyto dva biblické verše, 31. a 32. jsem si napsal na dvě stránky a dal jsem je do rámu a zavěsil je na zeď v mé ložnici. Takže když si lehnu, vidím je na zdi. Protože tyto dva biblické verše mají v sobě celé evangelium. Mluví o následcích. Opustte hořkost. A rumunský překlad tady říká, opustte hořkost. Všechen hněv, Všechnu zuřivost, všechny stížnosti a zlá slova. Ať se od tebe vzdálí veškerá zloba. Já doufám, že když to čteme v angličtině této King James Version, rozumíme, že Pavel říká na začátku všechnu hořkost a tím myslí všechnu zlobu. On neříká trošku zloby. Méně zloby, méně hněvu, ne. Pavel říká, všechno to musí odejít. On neříká, jenom se v některých oblastech zlepšeme. Ne, on říká, my musíme dojít k plnosti, musíme být dokonalí. Pavel nikdy není kazatelem. Nikdy nepřináší evangelium, ve kterém by žádal od svých posluchačů nižší úroveň než dokonalost. Nikdy to tak nedělal. Můžeš projít všechny jeho spisy. Jeho standard je neměný. Být zajedno s Kristovým charakterem. V životě křesťana není prostor pro hořkost, pro zlobu nebo hněv. Není na to prostor. To všechno musí být pryč. Protože pokud láska je to, co je v našich srdcích, potom samozřejmě jsme schopni ve všem vytrvat. Nic zlého z nás nemůže vyjít. Buďte k sobě navzájem laskaví, milosední. Odpouštějte si navzájem tak, jako Bůh v Kristu odpustil vám. Pokud nevíš, jak Bůh vytvořil odpuštění, pak samozřejmě nebudeme schopni pochopit, co to znamená odpouštět jeden druhému. A tak lidé, i když můžou odpustit, tak ve skutečnosti neodpustili. Musíme vědět víc než to, co se povrchně naučíme v našem křesťanském sboru. Musíme dohloubky pochopit naši bytost. Máme biblické příklady, které ukazují potřebu výměny života. Toto je základní koncept spasení. My všichni jsme narozeni v mrtvém životě. Hříšník si uvědomuje, že když hřeší, tak má mrtvý život. On to neudělal, protože chtěl. Ale to, co udělal, jestli to bylo slovo nebo nějaký jiný projev, ukázal, že hřešil. Hřích je tam proto, aby ukázal, že v našem srdci je klam. Že je tam mrtvý život. A nyní vyhledává jehně, které je bez poskvrny. To reprezentuje Krista, ten nový život. A nyní, když přichází, aby přinesl oběť, to není jen ten jeden hřích, který si pamatuje, který mu přinesl uvědomění, že je v mrtvém životě. On musí vyměnit všechno. Odpuštění je výměna celého života. Takže když dá svoji ruku na zvíře, jeho starý život jde do zvířete a nový život. Perfektní život zvířete přichází k němu. A zvíře je zabito. A to je jeho starý život. A on nyní odchází jako svobodný člověk. Je mu odpuštěno. Nyní má nový život. A život v němž není hřích. To je jediná věc, která nás může zachránit. Toho se musíme vzdát. Pak máme symbol obřízky. Ten starý život musí být odstřižen. Musí být nahrazen novým životem. Nepotřebujeme obřezat předkošku. Musíme obřezat srdce. Protože starý člověk je v nás. My jej musíme nahradit novým člověkem. Starý musí být odstraněn. Pak máme obraz s pláštěm. Je tady mrtvý život. A je tady nový život. Když nejvyšší kněz v Zachariáši měl špinavý oděv, tak jej musel vyměnit. Nemohl být vyprán. Musel být vyměněn a musel dostat nový oděv, nový život. Vždy to tak je. Dále, křest. My pochováme starý život a vstaneme v novém životě. To je to, co křest symbolizuje. Pak tady máme biblické mytí nohou. To znamená, že musí být odstraněna nečistota. Takže my odstraníme mrtvý život tímto symbolickým umytím nohou. Pak máme večeři páně. Chléb a víno, které reprezentují život Krista. Jeho nový život, skrze který můžeme žít. My musíme vyměnit život. Když Ježíš přišel a byl počat svým otcem do tohoto starého Adamova života, do tohoto mrtvého Adamova života, byl od momentu, co do něj vstoupil, odsouzen ke smrti. Protože to byl mrtvý život. Nahradil tuk, který byl symbolem u obětních zvířat. On jej vzal a v sobě zničil. On v sobě zničil starého člověka. On na kříži zničil celého člověka a vstal z mrtvých a potom vstal v novém životě, ve věčném životě. Starý život není obnovitelný, je to mrtvý život. Musí být ukřižován. Musí být ukřižován na věčnost. Nesmí již znovu vzniknout. Vírou Bůh nabízí tento nový Ježíšův život, ve kterém je pravda o tom, kým jsme. A každý by měl do něj vstoupit. Adam vešel skrze víru. Eva do něj vešla. Kain jej nepřijal. Ale Abel přišel a když byl zabit svým bratrem, tak zemřel ve věčném životě. Ten život ti nikdo nemůže vzít. My můžeme být v tomto životě uloženi ke spánku, ale věčný život, který máme vírou, nám nikdo nemůže vzít. Jsme narozeni v tomto starém životě a skrze víru se jej musíme vzdát. Musíme jej ukřižovat a vejít do nového života, věčného života. Tak toto to vypadá v zákonu dědičnosti. Každý člověk má matku a otce a my jsme zdědili 50 ducha od našeho otce a 50 ducha od naší matky. A zdědili jsme také 50 těla od matky a 50 těla od otce. My od nich zdědíme věci, protože oni nás nazývají syn, otce a syn, matky. Oni oba nám v jejich duchu dávají klam našeho srdce, že můžeme být Bohem. A tímto jsme od Boha odděleni. Ale my se musíme k někomu navázat. A tímto se vážeme k naší matce a na tom stejném místě i k naší manželce. A potom se vážeme i k otci a na tom stejném místě i ke všem ostatním. Toto způsobuje, že sloužíme ďáblu. Protože my nemáme žádnou kontrolu. Když jsem pod kontrolou a závislostí na našich rodičích a na ostatních lidských bytostech, tak přímo sloužíme ďáblu. Toto je naše padlá přirozenost. Toto je náš mrtvý život. Pokud je něco, čemu jsme v křesťanství obecně neporozuměli, tak je to hloubka padlé přirozenosti. My nevíme, jak hodně moc je degradována, my vidíme venku na lidech v těchto dnech, ale i lidé, kteří nic špatného navenek nedělají, já na nich vidím, jak hrozná je tato přirozenost, jak hluboce je padlá a pokažená. A čím blíž jsem pravdě, o to víc vidím, jak ztracení v tomto stavu jsme. My musíme vidět, že hřích je být navázán na lidi. Máme je na vchodu potrubí a ne na výstupu. A jak se může tento starý člověk osvobodit? Vypadá to tak, že není žádná cesta. Ale v předchozích prezentacích jsme si řekli, jak Bůh udělal tuto cestu možnou. Jak z toho uniknout? On nám nabízí volbu. Je dána z milosti. V nás samý. Není možná. A my si to uvědomujeme jenom skrze víru. Než si ale tuto volbu milosti vírou uvědomíme, potřebujeme být přesvědčeni v naší vůli, skrze náš rozum, že cesta pravdy je lepší, než ta, po které kráčíme teď. Než člověk projeví víru, musí být přesvědčen, že ve stavu, ve kterém je, je ztracen, že není správný. Musí být přesvědčen o tom, že chce dobro. Musí souhlasit s tím, co říká pán. Že je to správné. Pokud je nějaký můj pacient v konfliktu s jeho matkou, nebo jeho otcem, nebo s kýmkoliv jiným, já mu vysvětluji, že zákon od nás vyžaduje, abychom milovali ty, co nám způsobili něco špatného. To není volba. My je musíme milovat proto, abychom žili. Protože tak nás Bůh utvořil. Když milujeme druhé, to dává sílu našemu tělu. Oni se musí chytit této myšlenky a říct, to je krásné. Já je chci milovat, ale mě něco brzdí. Ano, něco tě brzdí. Je to hříšná přirozenost. Ona ti znemožňuje milovat, protože ty nemáš přístup k Bohu. Ale v momentě, kdy jsi přesvědčený a řekneš, mně se to líbí, já to chci, pokud potom jenom toužíš, nikdy nenastane změna. My musíme souhlasit s božími principy. Proto, abychom za ním šli, aby nám pomohl projevit víru, která přináší změnu, pokud ještě předtím není přesvědčení o našem stavu a našich potřebách a jsme přesvědčeni, že to, jak Bůh všechno utvořil, je dobré, to musí být ještě předtím, než projevíme víru. Pokud o tom nejsme přesvědčeni, Nikdy nepůjdeme a nebudeme o tuto víru žádat. Tu víru musíme projevit, abychom byli svobodní. Bůh mě nějak přesvědčil, že nemůžu být šťastný z toho, co dělá moje žena. A této myšlenky jsem se vzdal 7. června 2003. A v tomto místě jsem se oddělil od Satana. A získal jsem nový Ježíšův život. Novou identitu, která mě okamžitě vázala k mému otci. Toto mi přineslo mír do mého srdce a svobodu od mých závislostí. Ale dílo muselo pokračovat. On mi musel ukázat, že můj pozemský otec už není mým otcem. A já nepotřebuji druhé, aby mě milovali. Nyní jsem synem Božím. Já už nepotřebuji moji matku. Já už si nemusím myslet, že jsem synem mé matky. Já už nepotřebuji moji ženu, aby byla na vchodu mého ducha. Já jsem synem Božím. Jsem s ním v dědičném vztahu. Je to dědictví milosti. Hřích. A tím je vazba na ně. Tento hřích musí zmizet. O to musím nyní bojovat. Jsem v této bitvě už 20 let. Jsem přesvědčen, že vírou můžu dojít na konec této cesty. Na cestě k dokonalosti, abych se už nezlobil. Žádnou hořkost. Proto jsem dal ty biblické verše na zeď. Protože to je dokonalost. Jednoho dne skrze víru budu hotový. Bitva bude dobojována. Ale budu potom už připraven jít do nebe? Ne, tělo a krev nemůže zdědit Boží království. To, co je smrtelné, si obleče nesmrtelnost. To je ta změna. Protože Ježíš přijde v těchto dnech a pokud jsme povoláni a zapečetěni, abychom byli mezi 104 a 40 tisíci, Budeme ve zlomku sekundy transformováni, proměněni na nové stvoření. Toto nové stvoření je ve skutečnosti zrozený syn Boží. A 144 a tisíc jsou prvorození synové Boží, společně s Kristem. Toto je realita. To, co jsme do té doby žili skrze víru, se nyní stává realitou. Jsme navždy navázáni na Boha a nikdy už nebudeme odděleni. 1. Janova 3.2 říká: Milovaní, teď jsme Boží děti. To je naše identita, dítě Boží. Ale ještě se neukázalo, co budeme. Víme však, že až se ukáže, budeme podobní jemu. Neboť ho uvidíme tak, jak je. Budeme jako Kristus. On a my budeme jedno ve své přirozenosti. To je naše dědictví. A my to dostaneme, když Ježíš přijde. Ale do té doby se skrze víru chceme stát dokonalými. Vnitru našeho ducha chceme mít obnovenou mysl, obnovené pochopení toho, kým jsme. Odí se vzít radu, kterou nám Bůh dává v efeském vážně. Máme se zbavit toho starého člověka a vzít nového. Ať se všichni můžeme stát dokonalými. A když se staneme dokonalými, tak my všichni budeme moct zažít transformaci. V momentě Ježíšova příchodu na oblacích z nebe. Ať nám Bůh dá a udělí tuto milost. Amen.